archeologickém skanzenu ve Březně u Loun pořádalo oblastní muzeum v Lounech Dětský den. Speciální program k Mezinárodnímu dní dětí se do Loun vrátil po delší době. Jsou tu připravené atrakce, které, jak se zatím ukazuje, děti docela baví. Jednak je tu skupina Haliaruna, která je zaměřená na život našich předků v 9. a 10. století, takže v raném středověku. Pak je tady skupina, která se jmenuje Starobylá řemesla nebo Spolek starobylých řemesel. Ty předvádějí pletení košíků a podobné atrakce. Jinak tady děti mohou nakreslit, co kolem sebe ve skanzenu vidí, a pak si také můžou zkoušet práci archeologa, hledat střepy, zlomky nádob. Ve skanzenu ale probíhají ukázky středověkého života každý víkend. Muzeum navíc pořádá párkrát do roka i větší tematické akce, ať už se jedná o dobové oslavy nebo třeba divadelní představení. Bude tady velký, vlastně prodloužený víkend 5., 6., 7. a 8. července, kdy tady bude zase skupina Haliaruna. Děti si budou moct zkoušet výrobu keramiky, rozdělávání ohně pomocí takového toho luku anebo křesáním. Jinak se tady budou vyrábět různé tkané tkaničky, takové ty takzvané předkalcovské techniky. Jinak tady oni mají ještě i program, ukazují výzbroj a výstroj obyvatel a bojovníků, válečníků z toho 9. a 10. století.